Chci, abychom dneska hráli tak, jak jsme si slíbili. Za ty, co tu měli být. Za Jardu Valentu. Za naši chalanou. Za Jirku a Rudlu, kluky židovský. Jdeme na to! Raz, dva, tři. Holadino! Celý týden hrál basket. Františku. Marná zná si myslel, že z tebe něco bude. Franto, bude válka, všichni to říkají. Možná budeš muset převzít jim, Franto. Já se musím o něco postarat. Tati, to jsou moji nejlepší kamarádi. Ti nikoho neudají. Das ist alles von Valenta? Kdo nás teď bude trénovat? Valenta mě poprosil, abych to převzal. Cože? Tak vás oficiálně vítám na reprezentačním srazu. Co šanci na medaily, jestliže máte? Doufám, že jo. Vykažte se na ně, všichni jsou stejní. To nikdy nevíš. Partiho, no ensemble? Kam? Le plus to possible. Pozor! Pojíždí reprezentace! Tam to bude trochu jiná liga, pánové. Já jsem moc ráda, že jsme všichni pohromadě. Platí pořád ta vaše nabídka? Zavazují se naši dělníci v továrnách, rolníci a dojičky v zemědělských družstvech a sportovci nesmí stát stranou. Všichni se bojí, nikdo neví, co bude. Podívej se na naše táty, co to tady s nima udělal? Nenechám se vydírat. Nic si nevyhrál, Franto! Jenom to projíždíš! Tohle finále, muže! Nakonec rozhodout jeden jediný trestný hod.